Bojová umění tady nejsou proto, abychom poráželi ostatní. Bojová umění slouží mimo jiné k tomu, abychom se dokázali postavit sami sobě, abychom se dokázali postavit svým stinným stránkám, svým nedostatkům a svým slabostem, které prostě přirozeně všichni máme. Bojová umění nám taky pomáhají dobře zvládat ten každodenní život, protože díky tomu pravidelnému tréninku, díky tomu pravidelnému cvičení postupně sílíme jak fyzicky, tak psychicky a to nám potom pomáhá všechno dobře zvládnout. Bojová umění jsou tady také proto, aby byla pomocníkem spravedlnosti. Já mám velice rád tu scénku z filmu Ip Man, myslím, že to byl 4. díl, kdy za ním přijde slečna a říká: mistře Ipe, já nechci, abyste bojoval, protože má o něj strach. A on jí říká, že ale bojovat jít musí, protože je bojovník a protože jakožto bojovník musí tváří v tvář nespravedlnosti povstat a jít bojovat. A že to je něco, proč trénujeme bojová umění a je to něco, co chce dělat. A já myslím, že je důležité si to občas připomínat. Připomínat si to, že to je jeden z důvodů, proč trénujeme bojová umění. As.